V posledních letech je český kapitálový trh zaplaven nabídkou korporátních dluhopisů. Dnešní investorský magazín vám pomůže se v ní orientovat a vyvarovat se chybných investičních rozhodnutí s vidinou zajímavého fixního výnosu. Ještě se dozvíte, jak velký vládní dluh je ještě bezpečný a posvítíme si také na to, jak mozek investora reaguje na špatné zprávy. Investorský magazín právě začíná. Korporátní dluhopisy se u nás prodávají jako alternativa k depozitním produktům. V čem spočívá nebezpečí investic, které nabízejí zdánlivě bezpečný fixní výnos? Bez důkladné analýzy je to spíše loterie. Investor by si měl klást otázku, proč vůbec emituje ten emitent dluhopisy, namísto toho, aby si vzal například bankovní úvěr, což třeba může být daleko obvyklejší v tom jeho oboru. Takže obecně bych řekl, zabývat se kreditní analýzou, případně ji u někoho nakoupit nebo konzultovat to s nějakým ekonomem či analytikem. Je současné zadlužení České republiky bezpečné a stanovuje takzvané maastrichtské kritérium relevantní hranici pro vládní dluhy? Jistý psychologický model popisuje 5 fází smutku. Ukážeme, jak je možné ho vztáhnout i na svět investic. Vaše investice, váš život, vaše budoucnost. Sledujete investorský magazín s Michalou Janatovou. Investorský magazín začíná shrnutím toho nejdůležitějšího, co se odehrálo na trzích a v ekonomice v uplynulých dnech. Energetická skupina ČES za první pololetí vykázala čistý zisk 7 miliard 700 milionů korun. Meziročně se jí tak zisk vlivem jednorázových položek z prvních 6 měsíců loňského roku propadl o 54%. Společnost zároveň potvrdila celoroční výhled provozního zisku EBITDA i očištěného čistého zisku. Americký prezident Donald Trump podepsal příkaz k obnovení první vlny protiiránských sankcí, kterým navázal na květnové rozhodnutí o vypovězení jaderné smlouvy s Teheránem. Druhá vlna sankcí cílící na ropný a bankovní sektor bude obnovena v listopadu. Světová poptávka po zlatě v prvním pololetí klesla o 6% na zhruba 1960 tun. Dostala se tak na nejnižší úroveň od roku 2009. Pokračující růst americké ekonomiky investory motivoval spíše k nákupům rizikovějších aktiv a slabší byl i zájem spotřebitelů o zlaté šperky. Nabídka korporátních dluhopisů je v Česku mnohem pestřejší než ve vyspělých zemích. V prostředí nízkých úrokových sazeb si tak levně půjčuje i mnoho drobných emitentů, včetně startupů. Proč tyto firmy dávají přednost vstupu na kapitálový trh před bankovním úvěrem, jsem se na úvod zeptala Ondřeje Záruby ze společnosti ComSense Analytics. Řekl bych, že je částečně inspirovaly některé příběhy jiných firm, které se do něčeho takového pustily a hlavně absolutní minimum vlastně nějakých administrativních překážek pro něco takového, aby mohli vlastně upisovat dluhopisy tímto způsobem, protože získat schválený třeba prospekt od České národní banky je víceméně formalita. A zkrátka dobře, ty české firmy mají tu drzost se o tyto věci pokoušet, zatímco třeba na západ od nás i ty investoři jsou o něco vzdělanější a kvalifikovanější a tam by jim to tak snadno neprošlo. Takže proto bych řekl, že to je ta hlavní příčina. A co jsou tedy ty základní věci, které by se měl investor zjistit, pokud ho třeba někdo osloví s nabídkou? No tak pochopitelně jsou to zejména finanční výkazy u těch holdingových společností, zejména v konsolidované podobě, aby vlastně si dokázal udělat celkový obrázek o finanční pozici toho emitenta. Měl by si určitě velice detailně nastudovat jeho vlastně podnikatelské aktivity a samozřejmě zjistit si, jaké jsou obvyklé finanční ukazatele pro ten konkrétní obor podnikání, ve kterém ten emitent podniká. To znamená, a pak sledovat, do jaké míry je obvyklé teda ten způsob finančního řízení toho emitenta ve srovnání s ostatními firmami, které v tom oboru působí. A nemusí ho nutně srovnávat s jinými dluhopisovými emitenty, ale se společnostmi, které konkurují v tom konkrétním podnikatelském oboru, kde ten emitent působí. Takovéhle srovnání samozřejmě dává smysl a ten investor by si měl klást otázku, proč vůbec emituje ten emitent dluhopisy, namísto toho, aby si vzal například bankovní úvěr, což třeba může být daleko obvyklejší v tom jeho oboru. Takže obecně bych řekl,
zabývat se kreditní analýzou, případně ji u někoho nakoupit nebo konzultovat to s nějakým ekonomem či analytikem, vlastně tu finanční pozici toho emitenta, a bez této vlastně kreditní analýzy by vůbec neměl vlastně uvažovat nad tím, že si takovýhle dluhopis koupí, či z pozice prodejce, že ho bude třeba prodávat. Takže nejsou žádný zkratky, jak by si našel 2-3 čísla někde bohužel, ne, v výroční zprávě. Bohužel takhle jednoduše to nefunguje. Mm-hmm. Mm. A dokážete třeba aspoň odhadnout, jak velký výnos, slibovaný výnos s tím emitentem, už je natolik hraniční a řekněme nesmyslný, rizikový, že by se ten klient ani neměl tím vůbec zabývat? No, tahle ta věc podle mě přestala před pár lety fungovat, protože zatímco dřív to tak bylo, že když někdo nabízel výnos třeba přes 10% ročně, tak už to ty investory odradilo a říkali si, to je nějaké podezřelé, to už asi bude složité. Tak to už dneska na to nenarazíte, protože i ti nejrizikovější emitenti nabízejí výnos 5-6%, 7%, ve výjimečných případech 8%, ale málo kdy už narazíte vlastně na dluhopisovou emisi, která by nabízela vyšší výnos. A je to právě z toho důvodu, že i ti rizikoví emitenti vědí, že vlastně by to odradilo ty investory od investování do takového typu vlastně dluhopisové emise, a proto raději daleko lépe zaplatí tu distribuci, která jim pomáhá ten dluhopis upisovat, takže se to nahrazuje třeba tím, že za prodej takového dluhopisu je třeba 10% provize nebo dokonce ještě větší v některých případech. Takže mají tu zkušenost, že vědí, že je lepší zaplatit toho prodejce než toho zákazníka investora. Takže ani takový bezpečný výnos vlastně není určující. Není. Nelze ho nějak v podstatě identifikovat, takovýhle výnos, protože říkám, i ty nejrizikovější nabízí poměrně malý výnos. Od Ondřeje Záruby se ještě dozvíte, zda investice do dluhopisu s prospektem schváleným od České národní banky je bezpečnější než investice do takzvaně neveřejného dluhopisu. Z určitého úhlu pohledu ano. A ten úhel pohledu znamená transparentnost, protože ta Česká národní banka se v podstatě stará o to, aby se k tomu investorovi dostalo nějaké minimální množství informací, na základě kterého je schopen se rozhodnout kvalifikovaně pro to investování. Máte v podstatě díky České národní bance jistotu, že se dozvíte, kdo je vlastník toho emitenta, dozvíte se základní finanční výkazy, dozvíte se vlastně určité upozornění na hlavní rizika, která jsou spojená s tou dluhopisovou emisí. Detailně je popsána skupina toho emitenta, jeho aktivity. To vám v podstatě výrazně snižuje to množství práce, který musíte udělat u vlastně toho emitenta, který ten prospekt schválený Českou národní bankou nemá. Ale z druhé strany zase platí, že spousta těchto vlastně emitentů vyhoví těm formálním požadavkům na to množství poskytnutých informací České národní bance. Ale to, co se vlastně pak dozvíte v tom prospektu, je natolik vlastně nepříjemný čtení, že toho emitenta musíte vyhodnotit jako velice rizikovýho až extrémně rizikovýho. Někteří ty emitenti dělají i takové věci, že třeba zakládají nové firmy, přestože jejich podnikatelské aktivity už běží. A oni založí novou firmu, která oficiálně se tváří, že s jejich podnikatelskými aktivitama nemá nic společného, získají prospekt a pak třeba několik týdnů po schválení toho prospektu připojí tuto firmu k těm aktivitám, vlastně, které už mají, a tímhle tím způsobem třeba snadněji získají ten prospekt. A není to vždycky úplně jako fair hra ze strany těch emitentů, protože ty informace v tom prospektu samozřejmě velice rychle stárnou a situace se může velice rychle změnit, ale z hlediska přístupu k informacím určitě platí, že ten prospekt je lepší než dluhopis bez prospektu, ale i mezi těma emitentama se schválenýma prospektama nalezneme obrovské množství vlastně extrémně rizikových firm. Takže dá se to vlastně celé to naše povídání jednoduše shrnout tak, že bez kreditní analýzy to nejde, a pokud ten investor nemá čas a možnosti si to udělat sám, tak musí najít důvěryhodného partnera, který to udělá za něj. Určitě já vždycky těm investorům doporučuji, máte ve svém okolí ekonoma, účetního, právníka, konzultujte tyto investice s nimi, protože ten dokument toho prospektu je v podstatě kombinace
právní terminologie, kterou můžete konzultovat s právníkem. Máte tam finanční výkazy, které můžete konzultovat s účetním, některé ekonomické aspekty s ekonomem, takže obrátit se na nějakého odborníka tohoto typu a myslím si, že neuděláte velkou chybu, když se obrátíte na odborníky, který rozumí těmto třem oblastem. Ale pak samozřejmě existují firmy, já jsem zmiňoval naší firmu, která tvoří vlastně posudky a analýzy tady těchto nástrojů, dá se obrátit i na takovýhle subjekty. Případně jsou samozřejmě specializovaní poradci, kteří se zabývají pouze dluhopisy a v podstatě dělají to samé. Takže pokud nerozumíte, vlastně finanční analýze asi nedává moc velký smysl to kupovat podle značky nebo podle nějakého pocitu, vždycky to chce konzultovat s nějakým odborníkem. Více než třetina vyspělých zemí má vládní dluh přes 85% HDP. To je výrazně více, než dovolují tzv. Maastrichtská kritéria. Jaká je vlastně bezpečná úroveň zadlužení? Je to deklarovaných 60%? O tom si v rámci projektu Alter Eco povídala předsedkyně Národní rozpočtové rady Eva Zamrazilová s ekonomem Pavlem Štěpánkem. Já si myslím, že ta hodnota je poměrně dost arbitrární a že ji těžko můžeme pasovat na každou jednu jednotlivou zemi, protože prostě ty okolnosti těch zemí jsou velmi různorodé. Máme ekonomiky, které jsou víc otevřené než jiné, máme ekonomiky, kde mají likvidní kapitálový trh, máme ekonomiky, kde mají pevné instituce, kde funguje dobře regulatorní prostředí a dohled a podobně. Máme ekonomiky menší a větší, více exponované vůči zahraničnímu riziku a podobně. To znamená, že já bych řekl, že vlastně to bezpečné zadlužení, pokud vůbec takový koncept, jako si jako dovedeme představit, co to je ta bezpečnost toho zadlužení, tak v každém jednom případě je prostě jiné. Takže když bych to vrátil, řekněme, na náš kontinent, tak víme, že třeba v případě eurozóny ta hodnota toho ukazatele je dnes okolo 85%. A eurozóna jako celek zdůrazňuju, jako je v podstatě stále považována aspoň investičními trhy jako za docela bezpečnou jaksi zónu, tak kdybychom například my tady v naší republice měli těch 85%, tak bychom asi už byli opravdu daleko za hranicí toho bezpečného zadlužení. Já si dokonce myslím, že jaksi to bezpečné zadlužení České republiky je dokonce výrazně níže, než je těch 60% maastrichtských a dokonce i níže, než kolik říká zákon o pravidlech rozpočtové odpovědnosti. K tomu se dostaneme později. Jo? Takže je to prostě případ od případu jiné. To je první věc. A druhá věc je to dynamický problém. Jo? Že jinak se na to budeme dívat v situaci, jako je ta dnešní, kdy řekněme, ekonomiky fungují, situace ekonomická je víceméně stabilní, byť s nějakými nejistotami ohledně té budoucnosti. A něco jiného je, když potom vypukne krize, přesně, kdy najednou ten pohled na se může zásadně zeptat. Změnit. Jo? Přesně na jo? to se chci zeptat. Zda se domnívá, že ta současná situace zadlužení vlád těch důležitých ekonomik, podívejme se především na ně, těch velkých ekonomik, jestli je v takovém stavu, že pokud by skutečně nějaké hospodářské problémy přišly, tak by vlády byly schopné těm dalším segmentům, to znamená domácnostem, podnikům nebo bankám, trošku pomáhat, protože právě ta minulá krize byla tak protrahovaná a to oživení bylo tak váhavé a zdlouhavé právě proto, že ty vlády prostor neměly. No tak já bych řekl, že z toho vývoje toho zadlužení v té poslední dekádě vyplývá, že prostě jenom kvantitativně pro nějakou případnou budoucí krizi ten prostor se prostě zmenšil. Pavel Štěpánek v rozhovoru také mimo jiné poodhalil pozadí vzniku samotných maastrichtských kritérií. Já jsem si dovolil, jak si se trošičku podívat do historie, jak ta maastrichtská kritéria vlastně vznikla. A myslím si, že to stojí za to tady nějakým způsobem parafrázovat. Našel jsem odkaz ve francouzském deníku Le Monde Diplomatique, kde vzpomíná jeden z bývalých úředníků francouzského ministerstva financí,
na svoji práci na tom ministerstvu a vrací se vlastně do začátku 80. let, konkrétně do roku 1981, kdy vládl ve Francii prezident Mitterrand. A tam jsem našel ty kořeny těch pozdějších maastrichtských kritérií, které vznikly pak až o dekádu později. A kdybych to směl tak volně se pokusit tady jaksi převyprávět, tak on říkal, zavolali si nás a řekli, prezident Mitterrand chce, aby jsme vymysleli nějaké jednoduché pravidlo. Mělo by vypadat tak, jakože ho vytvořili ekonomové, aby mohlo být použito proti ministrům, co přicházejí a žádají další peníze. Tedy potřebujeme něco jednoduchého. Tak jsme se zamysleli a řekli jsme si 1%, to není možné dosáhnout 2%, tím bychom se stejně dostali pod velký tlak. Tak 3%, to je dobré číslo. A tohleto číslo jsme dali Mitterrandovi a on chtěl pravidlo a tak ho dostal. Jo? Tak, to je samozřejmě otázka deficitu, není to otázka dluhu, tak já to říkám spíš jako takovou perličku. Apple svým akcím pomáhá zpětnými odkupy. Elon Musk je ale větší borec. Pomohl jim totiž rovnou oznámením o možnosti stažení firmy z trhu za $420 za kus. Investoři prý mohou akcie prodat nebo zůstat akcionáři privátní firmy, jako tomu bylo před vstupem na veřejný trh. Akcie firmy reagovaly v úterý výrazným růstem, dokonce s nimi muselo být zastaveno obchodování. Téma řeší i regulátor, protože Musk se svým tweetem ukázal, jak snadno by mohli insideri manipulovat s trhem. To také naznačuje, že nejde o plácnutí do vody, ale že známý vizionář odchod z burzy myslí vážně. Budou mu ho ale muset schválit akcionáři na valné hromadě. O potenciálu Indie svědčí mimo jiné i rychle rostoucí počet tamních milionářů. Dolarových milionářů je za posledních 10 let dvakrát víc a do roku 2027 jich má být skoro milion. Impozantní nárůst bohatství v zemi je podle společnosti New World Wealth podporovaný konkurenceschopnými mzdami, růstem ekonomiky a rostoucím počtem podnikatelů. V seznamu nových milionářů najdeme i mnoho mladých startupistů s draze oceněnými projekty. I když se stále více hovoří o možném vrcholu ekonomické expanze, zisky amerických firem překvapují pozitivně. Za druhé čtvrtletí zveřejnilo lepší než očekávaná čísla přes 80% společností. Podle JP Morgan k růstu zisků nejvíce přispěly lepší tržby, daňová reforma, vývoj cen ropy a amerického dolaru. Psychologický model Kübler-Rossové, známý jako pět fází smutku, má svoji paralelu také ve světě financí. Myšlenkové pochody většiny investorů jsou totiž velice podobné, hlavně když se jim nedaří. Psychologie hraje v investování velkou roli. Na našem Facebooku najdete odkaz na článek o tom, jak složité je kvůli ní nakupovat levně a prodávat draze, i když všichni víme, že by to tak bylo nejlepší. Než se ale pustíte do čtení, prolistujte s námi ekonomický kalendář na další obchodní týden. Výsledková sezóna ve Spojených státech je prakticky u konce. V polovině srpna svá čísla oznámí hlavně velké maloobchodní řetězce jako JCPenney, Macy's, Home Depot a Walmart a dále například Cisco Systems nebo Nvidia. V Evropě zveřejní své údaje například RWE, Carlsberg, K+S nebo NN Group.
Na pražské burze zveřejní pololetní hospodářská čísla hned v pondělí nápojářská skupina Kofola Československo. Americký makroekonomický kalendář nabízí jen několik významnějších dat. V úterý budou oznámeny ceny v mezinárodním obchodu a ve středu si zaslouží velkou pozornost maloobchodní tržby a průmyslová výroba. V polovině týdne vyjde také index cen domů, podnikové zásoby a také zásoby ropy. Ve čtvrtek se investoři ve Spojených státech zaměří na data o vydaných stavebních povoleních a zahájené výstavbě. Pravidelnou týdenní zprávu o počtu žádostí o podporu v nezaměstnanosti a na index aktivity Filadelfského Fedu. V pátek ještě vyjde předběžný index spotřebitelské důvěry sestavovaný Michiganskou univerzitou. V Evropě budou v úterý sledované zprávy o německém HDP, inflaci a ekonomické náladě a Spojené království na trh pošle data z trhu práce. Zpráva o vývoji HDP vyjde společně s údaji o průmyslové výrobě také za celou eurozónu. Středa bude patřit britské inflaci. Ve čtvrtek Spojené království oznámí maloobchodní tržby a eurozóna zprávu o mezinárodním obchodu. V pátek dopoledne vyjde německý index velkoobchodních cen a hlavně inflační statistika a běžný účet eurozóny. V Česku budou sledované v pondělí běžný účet, v úterý předběžná data o vývoji ekonomiky ve druhém čtvrtletí a ve čtvrtek výrobní inflace. Na ostatních globálně významných trzích bude největší pozornost zaměřena na Čínu, která v úterý zveřejní míru nezaměstnanosti, maloobchodní tržby a průmyslovou výrobu a ve středu ještě ceny nových nemovitostí. V noci na čtvrtek mohou náladu na trzích ovlivnit údaje z australského trhu práce a japonská obchodní bilance. A na konci týdne bude investory zajímat kanadská spotřebitelská inflace. Pořad, ve kterém se potkávají velcí burzovní hráči s drobnými investory, končí. Za týden se na vás bude těšit opět Petr Novotný. Naschledanou.